Teď se podíváme na základní desku Asus Prime X299A. Schválně, co je uvnitř. Samotná základní deska. Na to se podíváme nakonec. Dále tady máme jeden pár, druhý pár. Takže dohromady 4 SATA kabely, dva z toho jsou lomený, dva z toho jsou přímý. Potom je tady třeba High Bandwidth Slim Stack, to je na dvě grafické karty GeForce GTX 1070 novější a výkonnější. Potom tady máme distanční sloupek a šroubek pro montáž M2 SSD přímo na základní desku. Potom tady máme takovýhle speciální stojánek, to je taky na montáž M2 SSD s tím, že tenhle ten stojánek se montuje kolmo na základní desku. Je to především kvůli prostorovým důvodům, taky to může mít trošičku výhodu, pokud na něj například nasměrujete ventilátor, tak má to SSD menší teploty. Potom je tady Q konektor, tomu Gigabyte, když tak říká G konektor. Je to takový ten monoblok, do kterého je možný zapíchat jednotlivý drátky z čelního panelu skříně a potom celý tenhle ten monoblok zasunete do základní desky. Dále tady krytka zadních konektorů. Užitečný manuál od základní desky, který má v sobě všechny informace. DVDčko s ovladačema. Potom je tady nějaký skutečně ultra jednoduchý přehled, druhý ultra jednoduchý přehled. To je jen nějaký informace pro bezpečnost. A potom je tady kód na slevu na cable mod. Pokud chcete, můžete ho využít, první z vás je to jeho. Podíváme se na tu základní desku. Dále si můžeme všimnout této nálepky. To je tady z toho důvodu, že pro socket 2066 se bohužel trošičku zmatečně vyrábí několik generací procesorů. Jedna z nich je Skylake X. To jsou ty skutečně high-endové modely, které taky my používáme. A potom tam je ještě mainstreamový procesor, což je Kaby Lake X, který má ale pouze 16 PCI Express linek, takže nefungují všechny sloty, případně ne na plnou rychlost. A taky podporuje jenom dvoukanálový paměťový řadič, takže není možný využít všech 8 paměťových slotů, ale jenom 4. Takže tato nálepka nám říká, pokud máte tenhle ten nedonošený procesor, který by si nikdo neměl kupovat, tak pokud už ho náhodou máte, tak ty paměti se v tom případě osazují pouze do těch paměťových slotů. Ať už používáte jakýkoliv procesor, tak do každého paměťového slotu je možný dát 16 GB paměťový modul, takže základní deska podporuje až 128 GB operační paměti. Procesory jsou poměrně, kolik PCI Expressy nejsou schopni obhospodařovat? Procesory? Tak procesory sami o sobě, ty PCI Express linky mají v sobě hardwareové. A pokud například jich chceš připojit víc, tak se tam dávají takzvaný PCI Express switche, což jsou takové křižovatky, nebo do toho switche například může jít z procesoru 16 linek a ten proces a z toho switche může jít tam 16, tam 16, tam 16, tam 16 a ten switch se stará o to, aby ta komunikace byla tak nějak rozumně vyrovnaná. Neboli na některých mainstreamových základních deskách, který mají třeba 4 sloty pro grafickou kartu, tak tam je ještě tenhle ten PCI Express switch, který to umožňuje, aby to fungovalo. Ale takže to není úplně závislý na procesoru. Není to úplně závislý na procesoru, ale pokud... Spíš na desce. No určitě spíš na desce, ale pokud ten procesor má 16 PCI Express linek, tak to je ta maximální rychlost, který on je schopný komunikovat. Že ten switch to dokáže přepínat, to neznamená, že to zvýší rychlost k tomu procesoru. Jo. Kolik mají jako nějaký normální procesory mainstreamový? Mainstreamový mají v současnosti 16 PCI Express linek, nebo dobře, mají jich 24, s tím, že 4 jdou do chipsetu, jako komunikace z procesoru s chipsetem, a tam to je zase jakoby takový malý PCI Express switch, který se stará o věci jako připojení zvukovky, připojení síťovky, USBčka tam jsou a tak dále. Potom tyhle ty high-endové procesory, tak základní modely mají 28 PCI Express linek, neboli to zpravidla znamená, že člověk může osadit třeba jeden slot 16 rychlostně, druhý 8 rychlostně a potom ty nejvyšší modely, které momentálně se jmenují i9, tak ty mají 44 PCI Express linek, to zvýšili od minulé generace a to zpravidla zase znamená, že můžete plnou rychlostí zapojit dva PCI Express sloty a jeden třeba 8 rychlostně a potom jsou tam třeba ještě nějaké drobnosti.
No ale 16 rychlostně nepotřebuješ nic zapojit, ne? Rozdíl mezi zapojením 8-rychlostním a 16-rychlostním je v řádu jako jednotek procent, takže to není nic kritického a klidně třeba dvě grafické karty pro hry můžeš zapojit jako 8-rychlostní a 8-rychlostní a je to skoro tak dobrý, jako kdyby to bylo 16-rychlostní a 16-rychlostní. A jediný rozdíl, kde by to mohlo být, je, kdyby si měl například skutečně 16-rychlostní PCI Express SSDčko, tak tam by to prostě jelo poloviční rychlostí. Tahle ta základní deska to má udělaný přesně tak, jak jsem říkal. Nebo pokud byste náhodou měli ten procesor, o kterém ani nemá smysl uvažovat, který má 16 PCI Express linek, tak je schopný buď osadit jedno plnohodnotné 16-rychlostní zařízení do jednoho slotu, v případě dvou zařízení můžete mít 8-rychlostní a 8-rychlostní. Co se 28-linkového procesoru týká, tak ten vždycky bude mít v tomhle tom slotu 16-rychlostní připojení, a pokud byste připojili ještě druhý zařízení sem, tak to bude 8-rychlostní. Takže tam se nic nedělí, tam jenom tohleto nejde na úplně plnou rychlost. Pokud budete mít ty nejplnohodnotnější procesory, v současnosti i9, tak ten pojede 16-rychlostně, ten pojede 16-rychlostně, ten pojede 8-rychlostně. Tyhle ty ostatní PCI Express konektory, ty jsou zapojený do chipsetu, protože současné chipsety v zásadě taky fungují jako takový PCI Express switch. On sice ten PCI Express switch komunikuje jenom pomocí 4 linek s procesorem, ale potom dokáže, nevím, jako jestli má 20, 24 PCI Express linek, něco takového je schopný rozdělovat mezi ty ostatní zařízení. Takže třeba tady jeden 4-rychlostní slot, druhý 4-rychlostní slot, 1-rychlostní slot, potom ty věci jako síťovka, zvukovka, USBčka, SATA a tak dále. Dále se podíváme například na konektory pro ventilátory. Zase všechny konektory na této základní desce jsou 4-pinový a vidíme tady jeden pro procesor, tam vy možná nevidíte. Druhý, pokud byste měli procesor s dvěma ventilátorama, potom tady máme třetí konektor pro ventilátory, čtvrtý konektor pro ventilátory, potom je tady jeden konektor, který je přímo určený pro pumpu vodního chlazení na míru. Dále tady jeden konektor pro vodní pumpu uzavřeného vodního chladiče a potom je tady ještě jeden konektor pro ventilátor. Dále se podíváme na úložní zařízení. Tady je 8 SATA konektorů, všechno podporuje SATA 6G, neboli rychlosti zhruba do 550 MB za sekundu. Dále tady je jeden M2 slot, který je pod touhletou částí, která zároveň slouží jako pasivní chladič. Podíváme se tam. Takže tady je ten M2 slot. Vrchní část toho pasivního chladiče vypadá takhle. Tadyhle se ještě ochranná folie na teplovodivý podložce. Takže potom, až budeme osazovat M2 SSDčko, odstraníme, osadíme SSDčko, přišroubujeme do distančního sloupku a potom přišroubujeme zpátky. A druhý M2 slot je tady. Ten má takhle netradiční polohu, že není vodorovný se základní deskou, ale je na ní kolmej. A to SSDčko tedy potom takhle trčí ven. Tak aby bylo možné ho upevnit, tak tomu je dodaný právě tenhle ten stojánek. Ten se takhle přišroubuje a potom se to SSDčko uchytí například v takovýhle dírce. Neboli tato základní deska umožňuje osadit dvě M2 SSDčka. Nakonec ještě zmíním USB konektory. Je tady jeden dvojtej USB 2.0 konektor, takže dva konektory možný vyvést na čelo skříně. Je tady jeden dvojtej a druhý dvojtej USB 3.0 konektor, takže až 4 USB 3.0 konektory na čelo skříně. A nakonec je tady ještě jeden USB 3.1 typu C konektor. To je pro zatím ještě nemoc rozšířený USB typu C na čele skříně. A ze zadu skříně tato základní deska potom vyvádí dvě USB 3.1. Jeden typu C, jeden typu A konektor, potom jsou tady 4 USB 3, 2 USB 2, to je gigabitová síťovka a optický a jack výstupy pro až 7.1 reproduktory.